video. Pojebný dveře. Au. Tady pokoj bylo kurva, vole, to je takový kamrlík, vole. Ukaž. Ty? No co já jsem dělal včera, vole. A, to vadí? No. Pičo. Je proto... Tady je má. Myslíš, že je to zadu. Tak. Jde to nebo ne? Počkej, vole, to je píče, já to můžu, ať se tam neviděl. Jaký to má dostřík? Nemáš to. Píče, jo, dobrý dostřík to má, pre. Mini, kamaráde.